Od sklepa až po půdu na kostelce. Tak pojmenovala Tachovská základní škola kostelní Den otevřených dveří, který se tady uskuteční v sobotu 4. března. Vzdělávací zařízení ho organizuje po delší době. Hlavní důvod je jasný. Protože bychom chtěli dětem a rodičům ukázat, jak ta naše škola se vylepšuje, jak, jak vypadá. Pro návštěvníky prý budou otevřené skutečně všechny prostory, což už slibuje samotný název. Budou si moci prohlédnout jednotlivé třídy, učebny, dílny, školní družinu či tělocvičnu. Můžou si prohlédnout nově zrekonstruované záchody, které, o kterých jsme už mluvili na podzim. Už jsme reklamovali, aby viděli, jak, jak se naše škola zlepšuje a, a, a mění. No a jinak se můžou podívat úplně všude. I ke mně do ředitelny, Všude se podívají. Návštěvu ředitelny rozhodně doporučujeme. Společně s Janem Kubátem ji totiž obývá školní mazlíček, kterým je Chameleon Albert. Zájemci se ale budou moci podívat i na půdu, se kterou má škola do budoucna velké plány. Z té půdy by měly vzniknout dvě velikánské učebny nebo velké učebny, kde by měla být učebna informatiky, měla by tam být učebna environmentální výchovy, to znamená, děti by se tam učili poznávat přírodu, byly by tam mikroskopy a, a tak dále. No a plus by tam bylo nějaké zázemí. Předpokládané náklady na rekonstrukce půdních prostor jsou vyčísleny na 13 milionů korun. Škola na projekt žádá dotaci z Evropské unie. Zda byla úspěšná, by mělo být jasné na podzim. Ta samotná realizace by přicházela v úvahu e, březen až srpen 2018. Jak už zaznělo, Chystaný den otevřených dveří organizuje škola po delší době. Přijít přímohou skutečně všichni zájemci, ať už se jedná o rodiče budoucích prvňáčků, rodiče současných žáků i další návštěvníky. Zkrátka, ať se přijdou podívat, ať se přijdou podívat, jak naše škola vypadá. Kostelka bude plně k dispozici od 9 do 12 hodin. Pro děti bude navíc připraven i doprovodný program. Takže ty malé děti, co si projdou školu s rodiči, budou mít na různých stanovištích různé úkoly, kde dostanou potom na konci nějakou odměnu za ty splnění těch úkolů. Na závěr ještě zopakujme, že Den otevřených dveří základní školy Kostelní se koná v sobotu 4. března.